Chtěl bych vám poděkovat za sledování našeho kanálu. Hele, počkej chvilku. A pokaždý tady paranormální aktivita je opravdu silná. Počkej chvilku. Jestli nemáš dostatek energie, můžeš si vzít energie z našich přístrojů. Je, já to vidím. Lidi, něco tady s náma je, protože mi začala normálně to brnět levá noha. To si myslím, že dává přítomnost ducha. To mi tedy oranžový taš. Tak tady aktivita je. Jseš tady s námi? Je tady reakce. To nádherný dar tak mě, takhle. Je. Nic, stále nic, teďka hele, tady je aktivita, no. Je. Ty brďo. No. No, až červená blikla. Až do červený to jde. Žlutá, oranžová blikla, pardon, oranžová blikla, červená. No tady je aktivita, já to cítím. Je. Ale není to zrovna, dneska to není nic negativního. Ty, ale podívej se, jak to jede. No. Začínáme tady hodně bolet hlavu, ale budeme trošku ovlivňovat. Počkej. Slyšel jako zvuky divný. No tady ti to začíná už. Jsem se to myslel, cítil se tady tu energii, že tady je nějaká energie. Hele. Tady po duchu nás, nebo je tady prošlo. Lidi. Teď za mnou něco prošlo normálně. A už jste zajímavý, že to blikalo. Úplně šílený. Hele, tady už neblika. Blikali jsme jenom dole. Cože? Vidíš, už neblikáme, jsme jenom trošku do té druhé zelený. Ale vyšší už nám nepadla. Nevím. Pojď to zkusit. Jdeme ještě. Nechce reagovat, no. Tady to nereaguje, jenom tam to reagovalo. Takže tam... Hele, zkusil jsem. Můžeš nám dát znamení? Co si tady ty dveří. Chci vědět právě, jestli náhodou ta nějaká reakce bude nebo nebude. Promiň, já už mám problém držet, tak mám zmrzlý ruce. Ani boh. Ale prosím tě, ještě jednu věc. Ano? Zapním ještě na chvilku K2 a zkusí tadyhle těchto. Protože už pár lidí nám psalo, že tady něco viděli u tohohle. A tady se stoupí na tom protočit takhle. Hele, tady ne. Mám spíš strašně na to, bych chytal elektriku a signál, co mají tady. Ale bacha, něco se tady děje. Tady něco tady je, protože mi začalo blikat světlo. Ne, to se ti zdá, protože se přizpůsobuje světlo, co je tam. Na kurtu pojďme. Počkej, já to teda zasnu. No a sledíme to venku. Vidíte to? Něco za krkem. Zapínám přístroje. Tady, kde tady se mnou? Nevíš? Jsi. Můžu tam zablikat na tenhle přístroj? Je tady se mnou nějaký zlo? Vidíte to?
něco za krkem, ale to, no, nevím. Je tu někdo? Já no mají slyšet kroky. Lidi, teďka procházíme hřbitov a můžu vám říct, že teď se ještě trošku culím a máme už v kalhotách. Skoro. Fuj. Já jo, já jsem se tě lekl, ne? Tyjo, to byl kouš tvůj, já jsem se úplně lekl, to prkníka. Upřímně, jako nevím, jestli na to by to chci dál pokračovat, se jít podívat. To by se na co s tím ptám a úplně šílený. Teď jsem slyšel. Já taky. To je to místo, jak jsem byl tady projít, na tom tou páté třináct, jak jste byli, to Česka s Foxy, tady to bylo. Je, proč je ta kytka na zemi? Ne, pojďte, ale. Pojďte. Červených číslech. Totálně. Okay, chvilku. Píšel si John. Je tu někdo s náma? Je tu s námi. Karáno je odpovědně. Kde to? Tak to se rádi odpovědně. Co chceš ode mě? Pomoc. Pomoc, řekl.
Zabrkej na tenhle přístroj. Co? Lejte.